Krásný den, ženy. Já pro vás tu natočit jedno velmi důležité video a je o tom, když máte strach z investice do svého vzdělávání. Já to samozřejmě chápu, že řešíte ty finance. Věřím, že to je větší obnos peněz, nad kterým je potřeba se zamyslet. A sama jsem tím taky samozřejmě procházela tímhle procesem. A ještě s vámi můžu pozdílet, jak to dopadlo potom, co jsem to udělala. Já prostě cítím, že to je úplně nejlepší investice v podnikání, kterou jsem dosud udělala. Vstoupila jsem do akcelerátoru a ještě do jednoho mentoringového programu a naprosto mi to změnilo život i smýšlení a podnikání. A bylo to pro mě úžasný, božský a přeju si, aby tuhle transformací prošel každý, kdo to chce, kdo cítí, že to je jeho cesta a kdo chce povznést to své podnikání na vyšší level a zhmotnit to, co je uvnitř něho navenek v jeho celé síle a kráse. Proto to dělám a proto věřím, že to je ta nejlepší cesta. Ten závazek vůči sobě, že do toho půjdete naplno. Já cítím, že je to nová oblast. Není to tady běžným standardem dávat vyšší částky za své vzdělávání a rodí se tady tenhle nový koncept. Lidi už jsou zvyklí dávat velké peníze za koupy nemovitosti, kupují dům, který stojí pět a více milionů. Ještě před pár lety to taky nebyl standard. Dům stal třeba 2 miliony a vlastně ten trh se na to musel jako zvyknout, jo? že ty ceny vzrostly. Uh, jsme zvyklí dávat velké peníze za dovolené, kde kdo jezdí do exotiky a užívá si to. Jezdí tam i lidi, kteří nejsou úplně movití, ale prostě vyhradí si na to peníze, protože je to pro ně důležitý. A další tenhle trend teďka vznikná v, ve vzdělávání a to je něco, co třeba pro mě má mnohem větší hodnotu než nějaká dovolená nebo cokoliv jiného, kromě mé rodiny a zdraví. Já samozřejmě chápu, že to tak nemusí mít každý, ale zároveň vím, že vy, které mě sledujete, tak pro vás je to velmi důležitá oblast vašeho života. Mít funkční podnikání, mít o, v tom. Pocit naplnění a spokojenosti, vědět, že tam děláte to maximum a vrací se vám ta energie. A dopřát si mentora v téhle oblasti je určitě nějaký luxus, nemusí to být, nemusí to potřebovat každý. Ale zároveň mi tady přichází, že pokud už se prostě ve svém podnikání plácáte dlouho, tak potřebujete udělat ty věci jinak. Pokud budete pořád dělat ty věci stejně jako doteď, budete dostávat i stejné výsledky. A moje mentorka říká, že investice do vzdělávání je taková energetická vstupenka na vyšší level. A já se pod to můžu podepsat, souzním s tím. A pro mě to tak bylo. Pro mě tam byla ta informace, že když já dám ty peníze, tak jsem připravená na to ty peníze i přijímat. A chci si tenhle standard nastavit pro sebe i své klientky. A když jsem schopná to investovat já, tak zároveň o, díky tomu si otevřu o, kolem sebe to pole klientek, které také do sebe budou chtít investovat. A už jsou na to zdralé. další věc, kterou cítím, že peníze jsou jenom energie. A naše mysl dává hodnotu té částce, kterou vidíme. Ona, žádná hodnota neexistuje, jo? Třeba moje tchýně si koupila šatní skříň za 200 tisíc. A pro mě to je třeba úplně jako nepodstatný, jo? Nebo já bych to prostě, mám pocit, nedala ty peníze. A pro někoho to je důležitý a někde si koupí prostě vysavač za 80 tisíc. A pak jsou tak spokojení s tou věcí, že vlastně si říkají, že to má lepší investice, že vlastně už o tom vůbec nepochybujou a říkají si, jo, jsem rád, že jsem si to dopřál. Protože těžím z toho každý den, a i do budoucna, jo? že to vzdělávání je třeba investice na dlouhou dobu dopředu, že vy z toho budete těšit aktuálně, ale zároveň vás to bude povznášet po dlouhou dobu. A cítit mentora v zádech je obrovský motor. To je jak kdybyste tam měli nalepený další motor za váma, který vás bude držet, i když se s ním třeba zrovna nebudete potkávat tak to, co do vás zaseje, jako ty semínka, tak to budete sklízet ještě dlouhou dobu poté. Peníze jsou forma lásky. Takže když... To je pro mě hodně zajímavá myšlenka. Proč si nedovoluju dávat lásku a proč si ji nedovoluju přijímat? Peníze jsou jenom energie. A já věřím, že to je nějaké zhmotnění lásky, protože všechno na světě je láska. A proč je teda nechci dát? Proč nechci dát tu lásku? A proč nechci tu lásku přijímat od klientů? Proč se bojím říct si o peníze, abych já byla v hojnosti, v dostatku? A když budete adekvátně zaplacený, tak z jaký energie se vám ta práce bude dělat? No mnohem větší láskou a energií a sílou. A vy prostě budete úplně nadšený, že můžete vykonat tu službu. Kdežto, když vám to jako sotva pokraje náklady a často ani to ne, tak vy prostě nemůžete jako dlouhodobě odcházet například od dětí a být s tím spokojené. Vy prostě po chvíli budete úplně vyřízený. A budete neštvaný, že tam musíte chodit. A prostě z téhle energie nechcete dělat své služby. Prostě je potřeba to nastavit líp. Hodnotu ceny určuje jenom naše mysl. To znamená, že to číslo nemá žádný význam. To je jenom něco, čemu my věříme. A ta cenovka může mít pro každého jinou jiný ten pocit, který nám to spouští uvnitř. Když vám třeba řeknu, že můj mastermind stojí půl milionu na deset měsíců, tak si řeknete, že to je úplně šílený. A příště to určitě tak bude stát, nebo možná ještě víc. A když vám řeknu, že teď ten mastermind stojí 200 tisíc, tak si řeknete, no tak to už není tak hrozný, a když bych vám řekla, že stojí 80 tisíc, tak si najednou řeknete, že to je úplně v pohodě. Ale kdybych začala s tím, že ten Mastermind stojí 80 tisíc, tak už si řeknete, že to je moc. Je to vlastně jenom o zvyku té naší mysli, jestli už tu hodnotu jako určí, že, že je adekvátní nebo že, že je dost dobrá. Mm. Argument, že na to ženy nemají peníze, je samozřejmě to nejčastější, co slýchám od svých klientek. Jo, mně se to hrozně líbí, já bych tam chtěla, ale bojím se peněz. To je v pořádku. Vždycky, když budete dávat větší obnos peněz, budete z toho mít strach. Vystupujete z komfortní zóny a ono to jinak ani nejde udělat, protože vy prostě potřebujete jako cítit nějaký Tlak, abyste konali mnohem víc, než konáte v tuhle chvíli. Je to takový váš jako závazek k tomu, že do toho půjdete úplně celou svou bytostí a nevzdáte to někde po cestě. Nikdy nebudete mít na účtě velký obnos peněz, třeba 200 tisíc, které můžete jako teďka vzít a někam poslat. Vždycky se budete muset zamýšlet, jestli zrovna teď tu investici uděláte nebo ne. Tak si prostě sedněte s papírem a zhodnoťte si uh, argumenty pro a proti. Co se stane, když vstoupíte, co se stane, když nevstoupíte. Jestli to opravdu zvládnete sami, nebo jestli nechcete a necháte si s tím od někoho pomoc. Jestli na to chcete být sami, nebo jestli chcete mít toho mentora. Já vám ještě řeknu takovou zajímavou věc, které věřím. Ono vždycky budete muset obhajovat cenu svých služeb a kurzů a produktů. Například, vy si myslíte, že když jako vydáte kurz, který bude stát tři tisíce, takže lidi si řeknou, jo, to je v pohodě, to si koupím. Ale ono to tak není. Ono i ty tři tisíce vždycky každý člověk jako zvažuje a obrací v ruce, jestli které je věnuje do toho produktu nebo ne. I když vymyslíte produkt za tři tisíce, tak on se vám sám neprodá. Vy jako nemůžete čekat, že se to samo prodá. Uh, vy to prodáváte, vy jste ten obchodník, který nabízí tu službu a na vás záleží, jestli si to ty zákazníci koupí nebo ne. Ještě jedna moje uh, mentorka, se které, od které mám kurz, říká, že ono se to samo neprodává. Ono se nic samo neprodává. Záleží prostě na vaší schopnosti tu věc prodat. A nemůžete jako odevzat tu zodpovědnost. Já vás naopak v tom mastermindu budu učit, že vy jste ten tvůrce. Vy nesete plnou zodpovědnost za všechno, co se vám děje. Já vás budu jenom podporovat, ale já tu práci za vás taky neudělám. Já vás jenom. Hmm. Já vám pomůžu stopnout si do té role lídra, prodejce, obchodníka a jít a prodávat naplno to, čemu věříte, že děláte úplně z celého srdce a je to to nejlepší, co je pro vaše zákazníky aktuálně na trhu. Nic lepšího tady pro ně prostě není. O, strach z té investice, co když se vám to nevrátí, mě tady přichází a co když se vám to vrátí? A co když prostě fakt vyděláte ty miliony? Vy to prostě nevíte. Vy potřebujete odevzdat tu důvěru tomu vesmíru, že se o vás postará. Je to stejné, jako když odevzdáte důvěru svýmu manželovi, že vás bude milovat. Vy prostě nemůžete přece každý den nebo každý měsíc zvažovat, jestli odejdete nebo ne. Teď to je neustálý stres, vy prostě víte a odevzdáte se úplně naplno té lásce. A neexistuje, že byste šli od sebe. Prostě, vy jste úplně naplno v tom vztahu, děláte všechno nej to nejlepší, co ve vás je. Milujete, věříte, důvěřujete. A z toho pak může mm, vzniknout ta bezpodmínečná nekonečná láska. Ale když přece budete furt uvažovat, jestli neodejdete, tak to nikdy nebude dobrý. A tak je to i v tom podnikání. Vy prostě jdete a konáte a víte, že o vás bude postaráno. Proč by nebylo? Jaký je důvod, že by nemělo být o vás postaráno? tak žádný očividný důvod neexistuje. Takže je to o tom vědět, že to nejlepší je tady pro vás už přichystané. Věřit, důvěřovat a vědět vnitřně s tím být srovnaný. A pokud tomu nevěříte, tak je to jenom limit a odstraňte to. Není potřeba. Být v té oběti a věřit, že vy nejste dost dobrý na to, aby zrovna vám se to podařilo. No a i kdyby prostě se vám ta, ty finance nevrátily hned, třeba jak si jako představujete, tak se vám to vrátí později, protože vy prostě dostanete to know-how, který budete dlouhodobě používat. A není možný neuspět. Prostě není možný neúspět. Možná budete mít ty první měsíce třeba jenom na zaplacení splátky. No a co? Tak prostě budete nejdřív vydělávat třeba na zaplacení té splátky a potom se vám postupně ten standard bude navyšovat a vy prostě získáte tu sebedůvěru, důvěru v proces, najdete si ty strategie, které vám fungují, půjdete a budete konat. Možná to vyděláte za měsíc, možná to vyděláte za půl roku možná to vyděláte za 10 měsíců a možná to vyděláte za další rok. Je to úplně v pořádku, každý má svoje tempo. Já samozřejmě nedokážu garantovat, kdy a komu se to vrátí. Je to na, vaší, na vašem konání, na vašem otevření toho, ty hlavy a na tom, jak moc půjdete do té akce s tou vaší sebedůvěrou. Zamyslete se nad tím, kdy bude ta lepší příležitost. I to jako bude. No pravděpodobně nikdy. Vy prostě si tu příležitost musíte vytvořit. Teď a tady je ten nejlepší čas. A nikdy to nebude lepší. Nikdy nebudete mít víc peněz, který můžete utratit na účtě. Nikdy uh, jako za rok vaše děti prostě taky vás budou potřebovat. jo? A nebo vám už tam bude strašit takový to Ježíši Kriste... Uh, za chvíli musím nastoupit někam, abych vydělala peníze, končí mi materská, mm, nebo pak už třeba budete v zaměstnání, ježíš, teďka nemám zase čas na to podnikání, jako kdy to mám dělat, když už chodím do, do toho zaměstnání, co teda. Je to o to rozhodnutí. Pokud si řeknete, že teď a tady je ta nejlepší uh, příležitost, tak to bude. A když ne, tak prostě budete zase čekat. Pak tady mám ještě jednu věc a to je, že spousta z vás čeká na znamení. A spousta z vás už ho dávno dostala. Někdo si vytáhl kartu, někdo si přál mentorku a já jsem se objevila, dokonce se vám nahrála zprávu. Někdo si přál mentorku a šel se mnou na oběd a tam řekl, že chce mentorku a já jsem prostě řekla, že to dělám. A Těch znamení vám chodí spousta. Mě jako zajímá, na co čekáte, jo? Že prostě... Uh, jaký teda to znamení chcete dostat? Jak to má vypadat, aby vás ten vesmír jako kopnul, nebo do vás má kopnout kůň, abyste to pochopili, že máte vejít? <laughs> jako já se tady fakt musím smát, protože... Já nemám pocit, že bych to ani říkala já, jo? Že to je prostě fakt už jako jenomže to skrze mě promlouvá. Pokud tam máš ještě nějaké pochybnosti, tak si se mnou zavolej, nebo si vezme svůj strach, zhmotni si ho třeba jako zmuchlaný papír a ptej se ho na to, co ti má říct. On s tebou bude promlouvat a bude ti říkat informace. Zpracuj si to, co ti říká a podle toho se teda rozhodně, jestli chceš vstoupit nebo ne. A už dál neváhej. Prostě pokud tě ta duše volá, tak vstup a pokud víš, že vstoupit nemáš, tak se taky rozhodni a už si zatím stůj. Vím, že některý z vás už jsou připravený. Já cítím, že kolem mě je ta komunita, která se mnou má jít a kterou já mám pozvednout k tomu, aby oni zase mohli pozvedat jejich skupiny a klienty kolem sebe ten náš vnitřní vesmír potřebuje, aby se zhmotnil, abychom naplnili to, co uvnitř sebe nosíme. Tak dovolte tomu, aby se to stalo. Pojďte a důvěřujte, že děláte to nejlepší a to nejlepší dostanete, že to je pro vás tady připravené, že vy můžete a teď a tady je ten nejlepší čas. Pokud chcete ještě skonzultovat váš strach, tak mi prostě namluvte zprávu do Messengeru, já vám odpovím, nebo si se mnou zavolejte. O, jsem vám tady k dispozici a zároveň věřím v to, že váš úsudek je ten nejlepší. Pokud máte vstoupit, tak vstupte. Pokud nemáte, tak nevstupujte. Těším se na ženy, které jsou připravené a užijou si se mnou desetiměsíční Mastermind. Milionové impérium. Ahoj.